Lucy byla v letadle. Jo, náboženská fanatička. Netušil jsem to. Dostala kapsly a to si v životě nedala skleničku. Dá se toho využít. Předhodíme jí zvolenou těm poldům. No? Jo, jako prostitutku. Každý polda dá pade za to, že bude povolná a dá jim. Ubytujeme ji v nějakém hotelu, rozvěsíme tam obraz Ježíše a pak na ní ty chlapy poštveme. Je to silná holka, vydrží to. Ježiši, já věděl, že jsi uchyl, ale tohle bych od tebe teda nečekal, to mi věř, gaunere hnusná. Jsou v tom prachy. Tu holku nám seslal Bůh. Vydělá nám tak ticku za den. To je teda hnus. Přestaň už takhle kecat. Může odbavit 4 na jednou. Když ji napereme LSD, vyděláme i 2 táci denně. Možná 3. Zadrž, jo? Jinak po tobě skočím a rozmátím ti držku. Cítil by ses potom líp? Ty jsi fakt debil. Teď poslouchej. Za pár hodin se probere a mlhavě se rozpomene, že má za sebou něco příšernýho. Něco, co neznala. Že jí svět jakýsi surovej samojec. Dal jí chlast a LSD, odtáhl jí do hotelového pokoje a pak hrubě proniknul do všech otvorů jejího těla svým obřím pulzujícím údem bez obřízky. Ty jsi fakt odpornej. Jo, pravda bolí. Fuj! Jo. Fuj! Jsi fuj! Fuj! No? Jsi fuj! Fuj. Bože, stůj při ní. Jo. Za tohle bys šel do plynové komory. A i kdybys to popřel, pošlou tě zpátky do Nevady za znásilnění a sodomii. Ne. Musí to zvládnout. Kurva. Dneska se nevyplatí někomu pomáhat. Lucy. Haló? Hotel Americana? Jo, chci rezervaci pro svou netéř. A zacházejte s ní jemně, je to umělkyně. Táhni. Má trošku pocuchaný nervy. Píše teď diplomku o tý Streisandový. No, půjdem za Barbarou. Příjmení? Radši snad ne. Můj bratr je politik. Chápete, že ano? Připadal jsem si jak nacista, Jo, ale muselo to tak být. Díky, dobře, naschle. Yummy, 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 I got love in my tummy, and I feel like I'm loving you. Love is such a sweet thing, good enough to eat a thing, and it's just what I'm gonna do. Lucy byla potenciální mlýnský kámen na krku nás obou. Fakt jsme neměli na vybranou. Museli jsme ji vypustit a doufat, že má mozek plný fetu. Tady je 10 dělíků na vrch. Musí se tam bezpečně